Nic z neznámého důvodu. Tady je to zatím 0-0, dobrá útočí, Ve čtvrté minutě prvního poločasu dostali hosté poprvé 5 bodů a tím se ujímají vedení 5-0. Následuje kop na branku, pokus o 2 body. Ty vole, co ten telefon zase dělá? Já se z toho poseru. Tatra byla úspěšná, kopu na bránku opět se za 2 body a tím zvýšila svoje vedení na 0-7. Lando. Ne,
Předot mlín pro domácí. Hazuje hráč číslo 9 Puha Daniel. Ano, no, no, no. Přesně o kopu aut a hadlí domácí. Předos domácí, to znamená mlín pro hosty. A hazuje hostující Marek Šimák. Thank you.
Co borec? Na branku! Na branku! Gestikulace pana rozhodčího Štěpána Čekala. Trestný kop na hosti. Jsi kopnul na branku, ty nemůžu, pohodíš autku. Teď ani neměl pořádně hodit autku. To vyhazovat švaňavě a ne, šajnéry potom, když neuměl základ. Domácí se prozatím rozhodli na realizaci trestného kopu nekope na branku. Trestného kopu aut a vazí domácí. Co? Ondřej Kučera. Když ti říkám, že neuměl hodit aut a on to půlko podal, to, tak proč to dělal? Přezor na branku hostí. Dřív pro domácí. Utočí. A vlastně Daniel Pula. Já musím zeptat, já neuměl to. Musím vysvět. Minutě dostali domácí poprvé 5 bodů. Nezavazal jsem ten kameře? Ne, ona stejně neběží. Já jsem měl nastavenou. Nechci si to dát nahoru tu kameru? To je dobře, tak on točí tam. A jo. A já jsem tady měl prozit, že na ně potřeboval zapojit mikrofon, že tam mi vypadl zvuk, ale stejně jsem to nechytl. Dáváš
Kam jde s tím balonem? Poražení pětky bylo uznáno autorem pěti bodů byl Daniel Sedlák. A to na branku za dva body. To znamená, že v 16. minutě je stav utkání 7-7. To nevím. Dva body po pětce autorem byl Jiří Škouky. 15. A koho voláte? Zadám. Gondo, ty máš sobě na rýmo? No. Co tady, jestli chceš kečup nebo hořčicu? Hořčicu a chleba. Minutě prvního poločasu pokládají hosté po druhé 5 bodů. Tím se ujímají vedení 12-7 a následně kop na branku pokus o 2 body. Kop byl úspěšný, 5+2, dohromady 7 bodů a stav utkání 7-14. To vše v 20. minutě prvního poločasí. No! Dobře, máme, hezky! Doktor, málo.
Tresníkov na hosty. Jeho pravá, co by to hovorí. Na bránku do autu, hovná mi ho nemě hodit na autu. A tentokrát ty domácí rozhodují realizovat ten kot kopem na bránku. Jiří Koupí. 15. V realizaci trestního kopu úspěšný, to znamená, že domácí dosáhli 3 bodů a snížili vedení hostí na 10-14. A už je tam offside. Volný kop na domácí. Našeho chytnutého výkopu, oni se brání. Úporná obrana domácí dospěla k předhozu hostí, to znamená, že do mlýna vazuje Daniel Puha. Jde se jako vysoko. Oni mi dal suverénně, no jistě. A pan rozhodčí postřel přesun hostí, trestníkov do autu, vazují domácí. Ještě
16 kg bude mít než 50 kg, tak to bude mít. No daleko. Takže všechny nám jiní. Všechno hostí. Ano, a to znamená, že dolínu vazuje Daniel Puha. Číslo 9. A to aut pro hosti. Thank you.
Resnák si myslím, ne? Já nevím, za co. To je na lakty. To je já jsem vám A další trstníkov na lodky. Nevě se kam kopě bombu zbrkle. To vše v 33. minutě prvního poločasu za utkání 10:14. Přihrávka posloužená jako přednost, Green hladuje hodce. Takže nad nepřekonaný naší úpornou obranou těch krutých 10 minut a vše bude pro domácí radosti. Ano. Dostali hosté proti vodu a tím je zkaz utkání 10:19. Následuje kop na branku, pokus o dva body.
Český řada byl úspěšný, dosáhnul podruhu a stav utkání je 21 tu 10 pro Tatru Mnichov. Aha, tak já se zamyslím. Outro. Domácí. No, to na něho čekalo ještě. Ten teče. No jasně. Vše do zosti, blín pro domácí. Příště rok? Třicátá diváté minuta, 10:21 bodů. Ale nebudu to lítovat, ale si při 40. minutě dosahují hosté dalších 5 bodů. Ta utkání 10:26. Následuje kop na branku, pokusil 2 body. Čestmír Randa. On to kopne, on má všechno, takže to bude 28.
Čestmír Žanda byl úspěšný, dosáhl 2 bodů. A zvýšil vedení hostí na 10-28 bodů. Jiření Štresníkov na hosti. A bude to kok na branku. Jiří Koupí. Jiří Koupí byl v realizaci trestného kopu úspěšný, dosáhl 3 bodů a stav utkání je 13-28 bodů. A hlavní rozhodčí dnešní utkání ukončil první spolupráv, že tedy domácí prohrávají 13-28 bodů.
Stefan Plildo!
tam mluvit na pindě a hraje. Hraje. Thank you.
vůbec A bude následovat mlín pro hosti. A vážně Marek Šemák. Ale pojď! Ale pojď!
Thank you.
záda ven. Já jsem čára, já jsem čára. Semka tě chci, Spíňo. Spíňo, semka tě chci. Andro, lidi a zady. No, lidi a zady, stále, klíčí. Šestě od zutávců. Zakrana! Pojďme do ní! Pojďme mrát! Prvních pět, Černá, prvních pět! Zápas mění.
To vám jde, ale... Ale dlouho to trvá. Thank you.
Připravte se, jo, jestli se bude ještě hrát. Dokud se nevím. Thank you.